česká beseda, to už je taky pěkná babička. Její starší sestře, české besedě, bylo nedávno rovných 150 let. Taková hudba mi tak nějak připomíná jaro. Sluníčko už krásně hřeje, všechno to krásně voní a mě tak napadá... A všude je spousta hmyzu. Nedávno mě málem štípla vosa. Tam měla tak dlouhý žihadlo. No však uvidíte sami.